Já vás vítám u dalšího videa o knížkách, tentokrát o tom, jaké knížky jsem přečetla v září 2020. Takže jako první jsem si vzala Historii včel. Tento román už mě zaujal, už jsem o něm věděla dlouho. Koupila jsem si Včely, ale to nebyl on, to o tom už jsem tady mluvila předtím v nějakém předchozím videu. Ale až teďka jsem se teda dostala tady k tomu, který to je ten, co jsem myslela, že to je. A tento román mě zaujal v tom, že se odehrává vlastně v minulosti, v přítomnosti a v budoucnosti. A v té budoucnosti, vlastně to je taková budoucnost v roce 2098, kdy vlastně zmizely včely, prostě nejsou včely. Takže hlavně hrdinkou tady v té části, v té budoucnosti je Tao, která žije v Číně teda v roce 2098. A její práce spočívá v tom, že ona je sběračka, ona prostě opilovává stromy ručně. Protože prostě nemají včely a nemají ani tam žádná jiná jako zvířata, takže ta práce zůstala na lidi. Jsou strašně ceněný stromy, takže oni musí opatrně, každý den vlastně lezou po stromech a opilovávají. A je to taková společnost, která vlastně tam byl jakýsi kolaps, kdy všechno prostě skolabovalo, sítě všechno, totálně všechno skolabovalo. A tudíž ta společnost je taková, že vlastně vládne pouze hrstka jakýchsi jakoby elit, taková nějaká elita. A jinak všichni lidi vlastně musí, akorát jsou dělníci a pracují tady na těchto opilovávání a tak. No a ta Tao vlastně má syna, který mu je 5 let a ona by si moc přála, aby se dostal do školy, aby studoval, proto se ho snaží doma vzdělávat. V další části jsme v roce 2007 v Americe a tam máme farmáře George, který je včelař a snaží se přežít prostě tady v té konkurenci těch všech farmářů a tak. A ten George má taky syna, Toma, který studuje vysokou školu, ale George jako doufal tajně, že on po něm převezme tu farmu, protože ta farma, prostě on na ní budoval celý život, snažil se ji vybudovat a teď ji chtěl předat tomu Tomovi. A cítí takové trošku zklamání, že vlastně komu ji předá, že to je vlastně takové jeho životní dílo, ta farma. A má manželku, která taky by se chtěla odstěhovat do Kalifornie, trávit tam už jako duchu, tam mít klid. Ale on prostě se pořád chce věnovat těm včelám. A už tam začínají takové první náznaky toho, že něco není v pořádku, protože se tam prostě ztrácejí včely farmářům. No a pak jsme v minulosti, v roce 1892, kde máme hlavního hrdiny, 1852, kde máme hlavního hrdinu Williama, který je zklamaný biolog, který měl před sebou slibnou kariéru vědce, ale protože se oženil a narodil se mu postupně 5 dětí, tak on musel se stát obchodníkem s osivy a na ten výzkum musel rezignovat. A když začíná ten příběh, tak on leží v posteli a trpí jakousi depresí, takže tě leží a nechává tak nějak tu rodinu na pospas a všechny. Ale potom postupně se vyburcuje k tomu, že teda se zvedne a začne něco dělat a začne přemýšlet prostě nad tím, jak by se strojil nový úl, který bude mnohem, mnohem lepší prostě pro ty včely za první a i pro ty farmáře. No, ta knížka se čte dobře, protože se nám tam střídají ty kapitoly, vždycky tady ti tři se nám to tam jako pěkně postupně se nám to jakoby střídá, ten děj. A pak se teda dostáváme zase k té Tao, kde Tao má jeden den volno, a takže se rozhodne, že si vlastně udělají výlet s tím manželem a se synem a jdou se projít do přírody. A vlastně jim se stane, že se jim ztratí ten syn. Ne, nebo se jim ztratí a když ho najdou, tak je prostě bezvědomý. No a toto rozpoutá vlastně něco šíleného, co oni ani nečekali, protože oni toho syna odvezl záchranka prostě do nemocnice, do Pekingu. A jsem si musela udělat pauzičku, protože tady byl děsný křik, jako tady děti se tady zase tady něco jako křičeli, takže jsem tam jako vlítla, že jdu seřvat, jako proč nemůžu být chvilku ticho, a zjistila jsem, že my hoříme, protože nám hoří máslo v mikrovlnce. Takže to jenom, abyste viděli, když jde maminka natáčet, takže prostě to někdy může skončit i požárem domů. Tak to je jenom taková jako vsuvka. No, takže když jsme to skončili, budeme pokračovat, věnovat se knihám. V Americe má George farmu, kterou chce předat synovi, který o to nestojí.
A William ten má taky syna, která teda doufá, že bude s ním pracovat na tom výzkumu, ale bohužel ze syna se ukáže, že to je takový jako flouteček. A překvapí ho ku podivu jeho dcera, která s ním začne dělat ten výzkum a která vlastně bude s ním se věnovat tomu výzkumu těch včel. No, takže v této knížce teda řešíme jednu věc, teda za první teda důležitost těch včel pro to lidstvo a v druhé řadě teda řešíme vztahy mezi rodiči a dětmi, tady teda převážně mezi rodiči a syny, že vlastně je to pěkně vidět na tom, že každý ten rodič chce tomu dítěti předat za první to jako nejlepší, co si myslí, že je pro něho nejlepší. A za druhé je tam krásně vidět, jak ten Tom prostě chtěl studovat v té Americe od toho farmáře ten syn a on jako to jakoby považoval za, jako že ježiš, on chce studovat. A když to už potom v té budoucnosti vlastně ta Tao si strašně přál, aby ten syn mohl studovat, ale on vlastně už jakoby tam neměl moc nějak tu možnost. Tyhle tři příběhy teda postupně postupují. Tao se vydává z toho syna hledat, protože vůbec neví, co se s ním stalo, nebo kde je, nebo co se děje. A samozřejmě, jak taky činou bývá zvykem, potom ke konci se nám ty příběhy protnou, pěkně se nám spojí ty tři etapy a dostaneme se takovému rozuzlení, které naštěstí nám vyznívá tak jako nadějně pro lidstvo. Jinak jsem říkala, ta knížka se četla celkem dobře. Pouze v těch částech z té Číny, v té budoucnosti, to bylo takové trošku tísnivé, protože tam skutečně to byla taková ta post-apo, kde tam město bylo vylidněno, protože tam byla bída. Bylo tam prostě metra tam jezdili, lidi tam rabovali a bylo to takový docela dost tísnivý a samozřejmě zase to totalita. Takže ta byla taková jako... Ale jinak jako můžu říct, že se to četlo hezky. To je jedna žlutá knížka. A teď mám tady druhou. Taky žlutou ku podivu knížku, no to není na schvál. To tak vyšlo. A jsme tady u podobného tématu. Říkala jsem si to, že já nevím, jestli ty knížky bych neměla natáčet hned, jak to dočtu, protože já jsem vždycky jako plná dojmu. A pak, když to natáčím, už jako zpětně, protože to jsem třeba dočetla začátkem září. A je jako půlka října. Tak... Já už pak si to vždycky jako nepamatuju, protože mezi tím zase přečtu další knížky, že? Takže nevím, jestli to nebudu natáčet vždycky potom, když to přečtu, protože fakt jako už pak nevím takový ty detaily. A další knížku, kterou jsem přečetla, je Ticho a vřava, kterou napsal Nihat Siris. Tento příběh se odehrává v Sýrii. Ukazuje zde dva dny ze života mladého muže, který je spisovatel, bohužel zakázaný spisovatel, který bydlí v centru a ráno se zbudí a probudí ho velká manifestace, demonstrace, prostě pochod slavnostní, alegorické vozy, něco jak první máj si představuju. A přívrženci Bašára Asáda slaví jeho výročí převratu. Tady ten vůdce prostě podporoval tady tyto akce hromadné. Jeho zbudí prostě tam jakoby ten hluk. A vlastně Ticho a vřava se tomu ne proto, protože tam je taková polemika o tom, že vlastně, když by lidi jako chtěli přemýšlet a chtěli se nad sebou trošku zamyslet, nebo tak na to potřebuje ticho, když to vřava a hrámus podporuje takové to stádovité chování, kdy vlastně lidi nepřemýšlí a jdou vlastně za tím vůdcem, následují ho a on s nimi vlastně jako může manipulovat. Ten hlavní hrdina se vydává navštívit svoji matku a po cestě se připlete k jednomu incidentu, kde pomůže jednomu studentovi nebo prostě nějakému mladíkovi, kterého tam napadly ozbrojené síly. Takže on mu pomůže a za to si samozřejmě na sebe strhne pozornost té armády a má se dostavit prostě do té centra jejich, něco jak třeba STB a tam pro občanku a samozřejmě, že když už se tam dostane, tak je tam na něho vyvíjen jistý nátlak ke spolupráci. A aby bylo tady zase ukázáno, jak je prostě ten režim zrůdný, tady ten totalitní, tak zhodou okolností jeho
matka, která je vdova, mu oznámí, že se bude vdávat a bude si brát jistého známého funkcionáře. Takže, což tady je jasné, že prostě on se staví do takové podivné situace, protože musí řešit, jak se k tomu vlastně postaví. Ten děj není nějak ukončený, prostě to jakoby skončí nějak potom, když on odchází a je to takové prostě neukončené. Ale jako četlo se to dobře, protože to byla Odeonka a jenom musím ještě k tomu dodat, že ten autor vlastně, já si myslím, že to je trošku autobiografické dílko a ten autor musel uprchnout ze Sýrie a žije nyní v Německu. Třetí jsem četla knihu Kroky vraha od Michály Klavisové. Michála Klavisová je česká autorka detektivek. Já už jsem se o ní, jakoby, už jsem o ní slyšela dlouho, už ji znám jako dlouho, ale nikdy mě tak nějak nelákalo nic od ní přečíst. Ale potom jsem postupně začala vidět různě na sociálních sítích, že fakt její knížky jsou perfektně hodnocené, že to jsou super detektivky, srovnatelné se zahraničními autory. Takže když byla akce na Palm knihách na její e-knihy, tak jsem si koupila první tři díly. Takže první díl z té její série se jmenuje Kroky vraha. Je tam jakoby vyšetřovatel Josef Bergman, který je stárnoucí vyšetřovatel, kolem 50, rozvedený. A hlavní hrdinkou tady tohoto dílu Kroky vraha je žena ve středním věku, taky kolem 50, Julie Kellerová. Julie Kellerová, která je novinářka, pracuje doma na volné noze, je rozvedená a miluje zvířata, miluje teda kočky převážně a žije takový život stárnoucí ženy. Samotářské, to její okolí bydlí teda v Praze, ve Vilové čtvrtí, docela luxusní. A okolím je považována za prostě podivínku, že je divná a tak. A blízko jejich bydliště se jednoho dne najde zavražděná mladá dívka, která je nápadně podobná její dceři Kláře. No a vlastně tady se teda rozbíhá vyšetřování, a protože ona byla poslední, kdo se s tou dívkou viděl, tak samozřejmě se dostane taky do hledáčku policie. No a to je asi tak všechno, co bych tomu řekla, abych neprozradila ten děj, protože ty detektivky to vůbec jako já nechci, vůbec jako nic, jako bych něco neprozradila. Jenom můžu říct, že mezi Julií a vyšetřovatelem proběhnou jisté sympatie. No a víc k tomu nebudu říkat. Četlo se to skvěle. Na databázi knih myslím si 86%. Já bych tomu dala tak 80. Ale jo, četlo se to dobře. Co se mi tam líbilo, tak tam bylo to, že tam vlastně byly takové ty reálie české prostě. Odehrávalo se to teda v Praze. Ale že tam je to takový prostě taková česká detektivka, no. Takže to bych jako doporučila. To doporučuji. Michálu Klavisovou. No a jako poslední knížku, tak jsem četla Kateřinu Aragonskou od Elisyn Weirové. Elisyn Weirová je historička, která píše historické romány a tato Kateřina Aragonská, pravá královna, je prvním ze šesti dílné série o šesti ženách krále Jindřicha VIII. Já o této knížce nebudu moc mluvit, protože jsem k ní natočila samostatné video, které vám sem potom dám. Takže tam jsem se rozpovídala trošku víc. Jenom můžu říct, že toto je moje první knížka od této autorky. Od první stránky mě chytila, takže Elisyn Weir se stává mojí oblíbenou spisovatelkou. A na to, že já ještě navíc jako vůbec historické romány jako nečtu, nebo moc tady jako jsem to nečetla, takže teď se po těch dílech ohlížím. A jsem překvapená, že se nedají ani moc sehnat, takže to už taky jako mluví samo za sebe. A můžu říct, že teda od první stránky mě chytla, skvěle se četla, prostě odsypá to, táhne vás to pořád, se zvědaví, co budete dál. Je to super, že ona je psaná z pohledu té Kateřiny. Už mám přečtený i druhý díl o Aně Bolejnové, který je zase psaný z pohledu Any. Takže to je právě jako na tom super, že vy vlastně víte, už třeba sice víte, co se tam bude dít, ale tak to je tak jako třeba známe i z té historie, protože ona se snaží držet těch faktů, i když trošku tam fikce má, ale jako ne moc. A takže je super, že vy vidíte jednu událost z pohledu vlastně Kateřiny,
A třeba tu stejnou událost zase z pohledu té Anny, takže to je úplně skvělé a to můžu jenom doporučit, ale jak říkám, bude o tom samostatné video. No a to máme teda pro dnešek všechno. Mějte se moc hezky, doufám, že teďka budete číst, protože je počasí nás svádí ke čtení a vlastně podzim je jeden z nejoblíbenějších období knihomolů, protože vlastně mohou číst, mohou být doma, je hnusně. Navíc teďka teda máme trošku takový, zase začíná nám takový trošku omezenější režim, takže čtěte a mějte se krásně a hlavně buďte zdraví. Ahoj!